Filip Kaňkovský. Filip Kaňkovský, určitě víte, sehrál spoustu krásných, pozitivních až normálních rolí, rekvizitáře Voříška, který zdemoluje všechno, novináře, osvětlovače, kriminalistu, že jo? Fotografa, ale asi známější jsou takový ty opační role. No teď podle toho, jak si to lidi namíchají, teď to tak nějak jde v televizi na přeskáčku, tak to musí být hokej hroznej. To já můžu nahodit, že jo, film Místa násilník, Pasák jménem Krysa, Zprostředkovatel vraždy. Když už se objeví v hollywoodském filmu Touha pomoci s Bradley Cooperem, tak tam někomu usekává sekerou ruku. Jo. Dealer, Vymahač Mike, anebo třeba se můžeme podívat Na barveném ptáčeti, taky taková romantická role. Rozumíš, li? Nečistý je v raju. Taky mě nabolí je za trnovým železom, ha? Ha? Někdo to dělat musí, no. No a tak třeba slavná, jedna z nejslavnějších rolí Nájemný vrah? Příběhu Kmotra taky? Příběhu Kmotra, no, psychopat zahrádka. Tam ano. Jsem někde slyšel, že jste měl poradce, zkušeného kriminalistu, a že jste to zahrál moc dobře, že vás chválil. No. Ono to bylo trošku jinak, ale právě já jsem si ze začátku vůbec nebyl jistý, protože myslím, že jsme dokonce to natáčení, já jsem tehdy ještě, než bych byl dneska nějaký vyhraný Marlon Brando, ale byl jsem jako dost neskušený a s Petrem Nikolovem jsme se znali, s režisérem Příběhu Kmotra jsme se znali už z filmu Bude hůř a pak snad i Lidice jsme točili. No a říkal, neboj se, tato role to tě vystřelí. Já říkám, jasně, já jsem tam tak 2 minuty v tom filmu. No a měl asi jako pravdu, protože to si lidi pamatujou velice. Mm-hmm. Ale jde o to, že my jsme tím začínali, tou strašnou scénou, teda kromě přetáček, kdy jsem zakopaný v tom listí. To si taky lidi asi pamatujou. Ano. Nebo kdo má rád tenhle ten žánr. No a natočili jsme tu věc Vraždu novináře Smetany. Tím jsem začal, takže vlastně jsem tu postavu nějak ani nestihl pořádně uchopit a rovnou se šel na tohleto. Naštěstí to nehrál žádnej jako Seladon nebo Náfuka, hrál to Patrik Vojtíšek, který je skvělej herec, známe se z divadla Aqualung, máme společnou lásku graffiti, on je jeden z pražských králů graffiti scény, to se o něm málo ví. Tak teď ti začnou chodit obsílky. A já neřeknu, co psal, aby z toho nebyl problém. No a takže jsme to dělali na xkrát, bylo to strašně náročný vlastně současně udělat ten výstřel a potom ten krvavý projektil vzadu, to šlo z takový trubky plastový, takže to zmáčknu ve chvíli, kdy jako vyjde ta rána, tak on už měl pak chudák úplně modrý čelo. Ale proč to říkám, jsem zapomněl? Říkáte to, protože vás chválil odborný poradce. No a my jsme se tam poznali, dobrý den, já jsem takovej a takovej, on taky dobrý den, já jsem taky makovej. A tak samozřejmě respekt ke kriminalistovi, jasně, který to zažil, proto tam byl poradce a byl zapojený i v tom gengu. A on mě pak přestal zdravit. A já říkám, prvotně, no jo, no tak asi prostě nejsem tak dobrý, pak si říkám, no, to sice nejsem třeba, ale jako nějaká slušnost, nebo když jde o dobrý den, jako nejde, jasně, o nějaký jako zpovědi nebo to. A pak mě úplně ignoroval, tak jsem si to odůvodnil tím, že přeci jenom on, jak to zažil, a není z toho uměleckého prostředí, tak mu to prostě nesedí. On má jinou představu vizuální, samozřejmě i historickou, jako tím, jak u toho byl. A která mu samozřejmě nekonvenuje, nepasuje mu na to, co tam vidí, co se natáčí. A on mi pak na premiéře se omluvil, představil mi svoji rodinu a řekl, že se mu ty vzpomínky, to není už úplně úsměvný, že se mu ty vzpomínky na to, kdy mu opravdu šlo o život, kdy mu tahle ta figura, kterou jsem hrál, opravdu usilovala o život, že se mu to všechno spojilo a že říkal, vy mu nejste vizuálně podobný, ale ta nálada a to, co jste tam nastolil, mě prostě vrátilo zpátky, já jsem nebyl schopný s váma mluvit. Ale takže to vlastně byla pro mě strašná pochvala, ale samozřejmě do jisté míry, jakože by to bylo úplně něco příjemného, to úplně není asi. No tak pojďme k něčemu příjemnějšímu. Já se ještě pamatuju na seriál 1890, kde hrajete slovenský seriál, tam teda hrajete česky. A někde jsem se dočetl, že vy jste taková pomsta
za české, za slovenské herečky, které jezdí českým herečkám do Čech brát práci. No jasně, no. No to jsem řekl v nějakém záchvatu svý pseudovtipnosti, že... Já myslím upřímnosti. ne, že prostě... Tak tady jich máme celou řadu, zásobu ano. Těch slovenských hereček, který samozřejmě jsou dobrý. No tak já jsem trošku tam jako se naboural do toho jejich systému těch slovenských herců, protože určitě by tam měli herce, který to mohl hrát. Dokonce ale potřebovali toho nejlepšího, tak ho vzali dokonce národního. Dokonce to tak původně bylo, ale došlo i k přeobsazení a naštěstí nevím, kdo to měl dělat. Tak se nemusím cítit blbě, ale to natáčení jsem si strašně užil a patří to jako mezi moje velice oblíbený pracovní příležitosti. Chápu to, pokud vím, tak toto natáčení vás zbavilo čtyřletého vegetariánství. Jo, to je pravda, no. Že Slováci zvlášť na východě nejsou na to připraveni. Aby se jedlo bez masa. Ne, to opravdu. Vypražaný sýr, vypražaný, co se dá tak vypražat? Všetko. Všetko. No ale prostě čtvrtý den z těch vypražeností udělali špíc a to už jsem se bál o svůj žlučník. Tak jsem začal pomalu jako jíst ty věci bez masa, ale samozřejmě v té přípravě omáček to maso figuruje, tam vývar a tak dále. Takže jsem po 4 letech, no, zhruba po 4 letech polevil a začal se s tím spát jako předtím. A dobrý. No, tak hrdej na sebe nejsem, jsem oportunista samozřejmě, ale lžu si do kapsy, ale rád bych se k tomu vrátil. No tak to jsou takový dva protipoly v jedné osobě, to vám vlastně, to vás provází od dětství. Pokud vím, vy jste vyrůstal o víkendu na Žižkově. No, do té doby, než jsem celý víkendy musel zabít cvičením na piano, tak jsem vyrůstal na ulici na Žižkově. No. A dobrý? No tak jste tam dobrý, hodně byl. Krásný. No byli jsme se, no. To bylo krásný. S kým? S tou vedlejší ulicí. To úplně stačilo na prudkou dětskou nenávist. Stačilo, že oni jsou z jiné ulice. Takže nějaká parta kluků z vedlejší ulice? Pozor, my jsme byli pokrokoví. My jsme byli kluci holky namíchaný. Vy jste pokrokově mlátil i holky. To ne, ale byli jsme namíchaný tak, že jsme mezi sebou měli i bojovnice. Ty byly v obou táborech. A ty museli bejt. No, byli přísní, my jsme do nich samozřejmě byli zamilovaný strašně. Už jako děti, protože ty na rozdíl od nás byli opravdu hrdiný, nebo nám to tak přišlo. Jasně, a tak to byl víkend a v pondělí zpátky do katolické školy, jo? Kde to teda ostatně bylo mnohem horší, než na té ulici někdy. Až takhle, no je pravda, tam byl nějaký ty propadnutí, že jo, nějak na té škole. To ne, to se mi podařilo až na hudebním gymplu, protože hudební gymnázium mělo tu náročnost, že tam jste přišli okolo, nevím, 7-8 ráno, šli jste cvičit na ten nástroj, pak jste měli hodinu na ten nástroj a od 12:30 zhruba začínala výuka, takže 12-13 letý děti prostě trávili v té škole celý den, ta výuka končila v 6, v 6:30. No tak aspoň jste se ale něco naučil. No tak asi něco, jo. Ping-pong umím docela. A z konzervatoře? Konzervatoř to ne, to nebylo úplně šťastný období, až pak teda na ješkárně. Dobře, ale vy hrajete výborně. Tak já hraju tak, jak to jde, no. Já chtěl bych taky hrát takhle, počkejte to. Ještě jste nic nepředvedl, už vám tleskají, to máte dobrý. Už jste to někdy využil v nějaký roli? Jo. No, jo, využil, to jsem měl radost, protože to jsme točili pro Netflix seriál Freud, on snad už na té platformě český je taky a to jsou jako takový mysteriózní detektivní příběhy, kdy mladý Sigmund Freud pomáhá těm kriminalistům řešit nějaké věci mezi nebem a zemí. A tak já jsem tam hrál nějakého démona spálenýho. Jsem byl asi 10 hodin v maskérně, to byla celkem zkouška trpělivosti. Jsem byl celý prostě jako spálený, jsem zapálil operu. Ten život je super vlastně. Říká někdo, kdo hraje v Národním divadle. No, a tak... Bacha, tam už ty požáry byly. Jo, ale my se k tomu moc nedostaneme teď prostě.
No ne, ale jako tam jsme to využili, že ten démon tam hraje na piano jakousi melodii a tím ještě víc děsí tu hlavní protagonistku, tak jsem si zahrál, ale jinak se to moc... Ve škole jsem to využil, ale jako v divadle ještě ne, ale je pravda, že já se tomu bráním, já se nerad jako prezentuju tímhle způsobem. Rozumím. A tak taky navíc vy umíte na trombon, ne? To moc ne, jako to no, ale, spíš byl tam, ty no, ale byly tam nějaký předpovědi, že by vám to... Jo, můj profesor se mnou byl spokojený, ale on už byl v pokročilém věku, takže už mu moc nesejde na tom, co říká. Ale on byl skvělý, to byl elitní hráč, který ve 14 letech začínal v orchestru v divadle Vlasty Buriana. To byla opravdu elit. A co vám prorokoval? No, on říkal, že kdybych cvičil, takže by to určitě šlo, jenomže já jsem měl jako hlavní obor to piano. Jasně, takže to nešlo, to je jasný. No ale já vím, že vy, když jste studoval konzervatoř piano, tak jste chtěl přejít na herectví už, ne? A nějak profesoři to jsem chtěl, nepozdávalo. To jsem chtěl. Ta historka je jako hezká z těch zkoušek, ale vrátilo se mi to velice rychle, protože jsem to neřekl na tom hlavním oboru, na tom piánu, a oni se cítili podvedený, že jsem jim to neřekl. Pak se na mě i domluvili, vyhodili mě, ale to už je dávno. A ta historka zní jak? Ta historka, že mý vlastně současný, někteří už jsou odejti z Národního divadla, nebo odešli sami, ale to jádro tam zůstalo, nebo Janička Prajzová, který si strašně vážím, tak v té době tam byla v té komisi a já jsem říkal nějaký monolog o tom, jak jsem poprvý s dítětem sám doma. A jsme tehdy vysoko nad řekou Hudson, byl sluný odpoledne, otevřený okno a já jsem si říkal, co kdybych to dítě pustil z okna. Ono by letělo 10, 12, 15 pater a v tu chvíli já, ne, tohle já nebudu poslouchat, na tohle jsem už dostatečně stará. A opustila tu učebnu a pan Laurin zaníval, Jani nebo, já vím, jak to dopadne. Ale nevzali mě prej kvůli věku teda, no. Jasně. Dali mi z herectví a ze všeho vlastně nulu, abych se nemohl dostat do dalšího kola. Na Damu už byly jinýho názoru. Tak to je jasný. No, vy jste tady zmiňoval A bude hůz, já tady mám, tam jste hrál krásnou roli. Špínu. Vpravo. No. To teda nejsou moje vlasy, jo. A takhle jste přišel na casting? Já byl v té době vyholený do hola. Já byl jediný, kdo neměl vlasy a dostal jsem roli hypíka. No ale to je nezapomenutelná role, ne? Tam jste měl nějaká erotická scéna, si pamatuju. Erotická scéna byla výborná, protože to se mnou točila bývalá pornoherečka, která toho zanechala. Tý práce. Jste jí chtěl připomenout bývalou profesi? No já úplně ne, jako režisér, který mi slíbil, že tam u toho nikdo nebude, takže do toho bunkru v Mostě se vešlo asi 30 lidí najednou. A takže to bylo pro mě dost stresující. Já jsem byl takhle přelepený. Teď jsme tam teda si hráli na tu sexuální scénu. Já jsem tam jakože kopuloval teda. A ona se mezi záběrama bavila tím, že mi tou holou nohou samozřejmě trhala tu gázu a měla hroznou srandu z toho, že to ve mně i vyvolává určitý pocity. Takže... Hlavně to byl fakt můj první film a dostanete takovýhle křest v ohněm. Já jsem vůbec nevěděl, co se se mnou děje. Ale dopadlo to dobře. Dopadlo to, no, ten film je fajn, takže... Jo, je. Sám jsem ho viděl několikrát, alespoň části. A vy jste zmínil, že potom Damu proběhla úspěšně. A vy jste nastoupil do Národního divadla? A hezký začátek, ne? Hned jste tam za někoho zaskakoval. Ano, bylo to domluvené, že vlastně nastupuju v lednu a v listopadu po nějakým strašným mejdanu mi ráno volá tehdejší šéf Michal Dočekal, který teď šéfuje Městský divadla Pražský. Já říkám, no je to, hotovo, tak proč by mi volal, tak mě nevemou. Tak jsem mu to napřed nevzal, chvilku jsem to rozmýšlel, zavolal jsem mu zpátky. Za jak dlouho tady můžete bejt? Kam nevím, za 20 minut. A prej tu roli nabídli jako x hercům, ty to odmítli. Prostě Karel Dobrý si zlomil patní kost, a já jsem měl asi 14 dní na to tu velkou roli v tom Dudákovi se naučit, no. A dobrý úspěch to mělo. Tak takhle zlý hlasy říkali, že nadále byste to měl hrát vy a Karel Dobrý by to měl dabovat, ale jinak úspěch to mělo. No tak to původně začalo, že jsem chodil po jevišti a on mě daboval, což Ondra Pavelka řekl, že v takový kravině teda rozhodně, takový kraviny se účastnit nebude a odešel ze zkoušky.
A pak jsme to teda jako dělali už normálně, že jsem tu věc zkoušel. Jasně, úplně normálně. Já taky si vzpomínám na hru Po sametu, kde jste hrál řadu postav občana, houbaře, televizního diváka nebo Miloše Zemana. Nebo Miloše Zemana. Tam jsme měli krásný tanec s Petrem Vančurou, který hrál Klauze, a my jsme takovým stylizovaným pohybem a fightem, nezapomeňme, že v tom hrála i Pavla Beretová. Ano. S takovým stylizovaným fightem hráli opoziční smlouvu, bylo to skvělý. Vy jste hráli opoziční? Jo, divadlo, tam je možný všechno. Tam můžete zahrát i opoziční smlouvu. To byl politický taneček. No je vidět, že už těch rolí máte hodně, máte co předávat, vy učíte dneska na DAMU? Dneska jsem tam byl, je to pravda. No. A co ty současní studenti? Dobrý, no, lepší? Prosím? Dobrý, lepší než vy? Tak lepší než my asi ne, že jo? Ne, jsou skvělí. Já si samozřejmě dělám trapnou legraci. Jsou skvělí, jsou stejně střelení, jako jsme byli my, ale řekl bych, že jsou poctivější než my a doufám, že se jim to... Jo, oni chodí do školy. No, my jsme tam taky chodili, ale my jsme kravili, dělali jsme bordel a oni jsou... Je to jiná generace, prostě jsou soustředěnější, nebo je to vážnější vrch nějaký, nevím. Ale jsou super a jsem na ně hrdý a doufám, že se jim bude dařit. No tak to určitě, když mají vaši školu. Taky jsem zjistil, že vy jste dělal thajský, nebo děláte thajský box? Tak nějak nárazově, když mi to diář dovolí, tak jako to mám. Vy nemáte takový ty barevný? No to samozřejmě mám, že jo. A tam není napsáno thajský box zítra? Pokud stáváte ve 4 ráno, pak jdete na natáčení, pak máte zkoušku, pak jdete na druhý natáčení a večer hrajete, tak to není moc kam dát. Takže musíte počkat na období zelených chlívků, abyste tam vtěsnal nějaký pohyb. No. Jo. No ale tak jako je pravda, že občas umíte, jako, že to je vidět ten thajský box jako hned, to se najde a... Jako to je fakt nebezpečný, ty sítě, prostě já to přestanu používat. Ne, no tak tam já se vás bojím. A to je kvůli filmu, pokud vím. Jo, no tak samozřejmě to dělám kvůli tomu, abych se nerozpadl při tom svým povolání, protože to prakticky bych jenom seděl v hospodě nebo v divadle. Já vás chápu, já znám lidi, co nevylezu ani na rozhlednu. No. Cimrmanovu. Cimrmanov, tak to bude podzem, ne? No. Pardon, mimochodem, se směte, vy jste nehrál v Cimrmanovi? Ne, že bych hrál jako, ne, myslím, jako divadle u Cimrmanů, ale tak začal můj zájem o divadelní práci, že jsme to hráli na Gimplu v rámci besídek a díky tomu jsem si to divadlo zamiloval. Koho jste hrál? Určitě jsem hrál Vlastu, což je role hlavně tedy Petra Brucknera ve hře Záskok. A pak jsme asi dělali něco a pak mě tam taky vyhodil ten kolega. My jsme moc nechodili na ty zkoušky pak už nějak. Jo, ale Záskok jsme dělali a to měl velký úspěch. A z Afriky nás vyhodil. Mě a trumpeťáka z mojí kapely. Takhle byste to měli veselý. No. Jste asi hodně zlobili. Mimochodem, a já vím, abyste si od toho divadla moc neodpočinul, takže jste si i našel partnerku, herečku. No tak koho tak jako potkáte, že jo? Prostě jste furt v práci, tak prostě... No a vy jste si našel z jiného města, abyste to měl komplikovanější, ne? To je pravda vlastně, no. No my jsme se znali znali ze školy samozřejmě a přes našeho společného kamaráda. Tak no, jsme spolu 5 let teď. Říkal, že to s vámi bylo na začátku nějaký těžší, protože když je po premiéře, takže se nikomu nevěnujete a jenom pouštíte hudbu. No pokud to jde, tak se rád nikomu nevěnuju a pouštím desky, no. To musela ocenit. Přišla i druhý den, takže pak už toho času bylo víc. Už nebylo po premiéře. No, to máte takhle na dálku? V Českých Budějovic? No, ona je z Brna a má angažmá v Českých Budějovicích. A bylo to náročný. Snažíme se to teď nějak jako trošku propojit, aby jsme spolu byli víc, protože vidět někoho jednou týdně je smutný, no. Pokud vám na něm záleží. Pokud ne, tak je to dobrý. Jo, to chápu. A my jste si spolu i zahráli, ne? Pokud vím, v seriálu Specialisté. To byla dobrá náhoda, no. To jo. Ona tam hrála prostitutku, o kterou mě jde a snažím se jí dostat z toho nevěstince. Tak to bylo komický, no. Jak to dopadne? Jak to dopadne? Jste úspěšní ve svých snahách dostat jí z nevěstince?
Ne, ona na mě ušila nějakou strašnou boudu a ukradla mi peníze a pak nás samozřejmě zatknou, že jo. Takže krásný vztah. Jo, dobrý, dobrý. No tak ale máte ten vztah, do dneška funguje, vidět, že jste oba dva... To jsem zvědavej, co jste... Otužilý prostě v tom vztahu. A tam je víc lidí. Jo, tam je ještě naše kamarádka scenografka, výborná. Ano. Takže takhle se oddáváte teďko otužování, takhle. Jo. Vždycky se domluvíte, kde mezi Českýma Budějovicema a Prahou se stejdete. My do vody kdykoliv, no. To jo. Hezký. Trošku mi to připomínalo Rozmarné léto. Ale... Jo, jo. Ale když jsme u těch vašich lidí, já se taky pamatuju, že jste hrál v Blondiaté besty, v kabaretu. To byla kdysi taková stále. A jo, takže vlastně jsem to uplatnil, to piano. Aha. Tam jsem hrál na piano. Blondiaté besty, tam jsem měl na starost prostě vlastně scénickou muziku a nějaký písničky, které tam byly. A to už je dlouho. No a tam se prý, to bylo o Kristině Kočí. A Věci se prý, veřejné. Ano, a ta se prý přišla jednou podívat, jak o ní hrajete. Mm-hmm. Měla radost? Já nevím, my jsme s ní nemluvili. Já myslím, že protože to pak nabralo takový grády, že už Rubín nestačil kapacitně, tak jsme to hráli na Novodvorský v nějakým kulturním centru a tam to bylo úplně taky narvaný. Pak jsme se přestěhovali do Baráčnický Rychty a pokračovali jsme vlastně v tom kabaretu nějakým způsobem. Dneska byste byli v Outučku. Asi jo, no. I když on právě, Ondra Pavelka říkal, že ty politici se prezentují už tak, že by nikdo nepoznal, že si z nich děláme legraci, protože oni to dělají za nás, že to už prostě... Dneska už jo. To je takovej blázinec, že to už... Tam taky, ale já to mám spojený s Bárou Polákovou, a odkud se asi znáte, a vy jste, a to se málo ví, se svojí kapelou jste ji doprovázeli v písni Kráva. No, já jsem to spolu s ní napsal, ona přinesla nějakou základní melodii a text. Já jsem to rychle nějak zaranžoval, protože jsme to večer hráli na barování v Malostranské besedě. Tam to mělo úspěch a pak jsme to s kapelou natočili jako ten song, který asi teda některý znají. Nebudu se ptát, kolik lidí ho tady nezná. Slyšel jsem, že jste dostali, že jste pak natáčeli ve studiu u Ondřeje Soukupa, nějak jste byli dobře zaplacení muzikanti. No dostali jsme každý 5 kg a šli jsme domů, no. No! Ale podle se to nepodařilo úplně jak podchytit s tím YouTube, asi by to nějaký peníze byly, protože tam já nevím, kolik milionů shlídnutí. Nevím, asi 30 třeba. 30, no. Jste uchvíli každý z kapely milion. Ne, 500 Kč taky hezkých. Jo, ale člověk nesmí být hamižnej. Ne, nesmí být. A hlavně, že máte tu kapelu, kterou máte do dneška rádi. A Green Smotrol? Smotrol. Je dobrý název, musím říct. No, je takový gymnaziální. My jsme to netušili, že se to jako rozvine v takovouhle věc, kterou máme už 22 let. A to Smotrol znamená skřítek. Je to podle skladby norského skladatele Edvarda Grieg'a. Takže vy jste zelený skřítci. Zelený skřítci, jo. On to hezký. Takhle pokud někdo z vás neví, tak, tak je to ska jazzová kapela a dokonce máte Anděla v kategorii ska. Což už je teda 15 let, tak jsme se rozhodli, že už bychom měli natočit další desku, takže v dubnu 24 jdeme do studia. V dubnu 24? To bude těch 15 let. Ano, a červený okýnko nebo něco takového. No nemáte v tom... Jo. Máte to naplánovaný. Je to tam zelený, když je to zelený skřítek. Je to tam zelený. A... To není volno. Mě zaujalo, že jste říkal, že byste tu vaši kapelu popsal jako sedmihlavá svině. Ne saň, ale svině. Jo, no, to je soubor jako egocentrických, narcistních autistů. Takže ministerstvo dodávky pravidelně vydává jako nový a nový zákony, který nedávají smysl. Ale jako pro nás je to tak jako něco oblažujícího a tak rádi spolu trávíme čas. My spolu nejsme jako nějaká extrémně profi kapela, že bychom třikrát týdně zkoušeli a odjeli dva koncerty týdně. To bylo tak na začátku, kdy jsme fakt jako poctivě zkoušeli. Teď nám to čas nedovolí, takže se na sebe strašně těšíme a zlobíme jako pubertáci prostě, no. Jo. No to musí být hezký. Mimochodem, děláte DJ na svatbách, na narozeninách? No tak... snažím se tu muziku, kterou mám rád, což je od československých 60. přes jazz, ska, reggae až po punk a hip-hop, tak se to snažím pouštět na akcích, kde to jako lidi vyhledávají, ale pokud to někomu konvenuje třeba z mých hereckých kolegů, tak si mě pozvou a já tam rád pouštím, ale takový to nezahraješ kabáty, tak to už odvírám nůž a... To je pravda, ale jinak vy máte široký hudební rejstřík. Tady mám, vlastně se jste vyznal ze svého...
sedím na svém balkoně a poslouchám filharmonii, nejsem kurva žádný kluk z Pomony, který by nevěděl, kdo je Dvořák Anthony. Hej, podporujte dobrou muziku, vole. Nedívejte se na Clash of the Stars, vole, nedívejte se na píčoviny, neposlouchejte blbý rap, dejte se kultuře sami sobě, duševnímu rozvoji, jo, chodíte do divadla, vole, poslouchejte operu, píčo, filharmonii, mějte se dobře, kvůli já. No, ono mi tam není moc rozumět, ale tak prostě já když vidím někdo... Dvořák Anthony, to si budu pamatovat za život. A Dvořák Anthony je zásadní, jako no, z toho čerpá celý moderní filmový svět. Bez Dvořáka, bez Smetany, bez Kabeláče by nebylo vůbec amerických hudebních tvůrců. Ne, já jsem rád, že jsem tady dostal tip, na co mám chodit. Dvořák Anthony, ale jako... To je samozřejmě dílem, já když vidím některý český rapery, jak se berou vážně, tak jsem nějak potřeboval si na to odpovědět. Ale já si přestanu tyhle věci dělat, protože pak se mi se takhle vrátí hrozně. Ne, já myslím, že v tom naopak se trvejte. Navíc jste říkal, že se začnete rapu věnovat, až se začnete nudit, což u vás hned nehrozí, ale... Stane jen tak, no. Ale já se těším, až vidět vaše rapová deska. Dobře. Těším se na ní. Filip Kaňkovský. Děkuju.